Takže pane Bišonek. Pan Bišonek. Já pracuji v pražské teplárenské. Jo, vypadá se to. Oddělení pro styk s veřejností. Já mám taky koníčka, to přímo kůň. A to kajak. A já můžu zaspívat i takový hit. Mm-hmm. A to je to právě od Kajkota. A je to, já si pamatuju kousiček. Jenom kousek jenom. Ale dobrý. Hodně dobrý. Karlovi se to vždycky líbilo. Tak počkejte, jo. 1, 2, 3, můžem, klapka, jo, máte světla, aby půjde to. Jo, jedem. A uvidí to hodně, počkej, ale uvidí to hodně lidí, nebo, co byste za značku? Vlastně skoro vůbec nikdo to neuvidí. Tak dobře, tak já si to pustím před zrcadlem. Tak poslouchej. Pak potlesk, jo, aby tam bylo, až to někdo uvidí, aby byla vidět, že to někdo vidí. Auta různých značek, pozor vyletí ptáček, když tu já Václaváky, tu potkám se i zpáky. A bohužel dál si to nepamatuju, protože tahle písnička mě vždycky dostane do takové erekce, že prostě já už nemůžu. Děkuji. Ten potlesk. Velmi zajímavý příspěvek, já vám tedy zatleskám. Pane Bišonek. Nasıl kadar?